Dneska smolná třetí třetina. Jak bys vlastně ten zápas hodnotil? No, tak s postupem času myslím si, že Tábor oba dva zápasy tady hrál úplně jinak. Prostě byl pasivní, byl v defenzivě a nám vyšel ten nástup v tom druhém zápase a dneska jsme samozřejmě chtěli to samý. Bohužel rozdíl byl v tom, že jsme neodskočili navíc prostě na dva góly nebo to a to asi rozhodlo, že prostě dá se říct, že oni nehráli, jenom čekali na nějaké naše chyby a tam na nás prostě vletěli a vyšlo jim to a tady prostě hráli pasivně a my jsme toho měli využít, bohužel my jsme tam šancí dost, tutovek a prostě jsme je nedali, no. Takže dneska jenom neproměňování šancí, to bylo jediné, jinak nás soupeř vůbec ničím nepřehrál. Samozřejmě došlo se do čtvrtfinále, před sezónou jste si dali cíl, že to play-off chcete urvat. Je to ve finále splnění cílu nebo trošku zklamání, že jsme na ten Tábor měli? Jasný, tak teď před sezónou by nám to někdo, nebo takhle, kdyby nám to někdo řekl, že budeme hrát čtvrtfinále s Táborem vyrovnaný a prohrajem, tak samozřejmě to bereme. A teď jsme trošku zklamaný, protože i táborské vedení uznalo, že jsme byli těžký soupeř a že tam nerozhodlo až taková kvalita, jako spíš štěstí a maličkosti a bohužel Aleš to trpěl po prvním zápase, kdy jsme prohráli na nájezdy, trošku v emocích řekl, že je to asi rozhodující bod jakoby, a my jsme samozřejmě se smáli, nevěřili jsme tomu, ale bohužel s postupem času, samozřejmě kdyby jsme vedli dneska 2-1 na zápasy a hráli jsme doma, tak Tábor by musel být ten, který se tlačí, ale to už je kdyby, ale říkám s postupem času, s tímhle mladým týmem a myslím si, že i fanoušci a všichni to musí ocenit a chodili ve výborném počtu a vidějí, že prostě je tady nějaký posun a mladí kluci si zkusili předkolo těžký zápasy, čtvrtfinále si zkusili s Táborem, který 4 roky patří ke špičce. Takže teď s postupem času už samozřejmě jenom pozitiva na tom hledáme. Mluvil jsi o těch mladých klukách, ty jako kapitán ten tým dáváš od začátku dohromady. Jaký jsi na nich viděl progres, třeba na těch klukách mladých? No, samozřejmě jsou hráči, který mají co zlepšovat a za nás pořád sendy jsme si říkali, že za nás prostě v juniorech my jsme museli být vidět, jinak do Ačka nás nikdo nevzal. Samozřejmě jiná doba není taková tlačenka, dá se říct, a ty kluci to mají trošku víc zadarmo, takže samozřejmě ty kluci, kteří hrají za juniory, tak musí být mnohem víc vidět a potom samozřejmě to přenést do Ačka, no. Takže samozřejmě je tam co zlepšovat, ale na druhou stranu musí chtít oni, musí ten zápal být v nich a potenciál mají, to je důležitý, ale teď to z nich dostat prostě a buď to chcou hrát tady za to Ačko a nebo prostě přijdou jako dneska nadějný dorostenci, který je přeskočej, prostě tak to je, protože jsou lepší a chcou, takže říkám, posun tam je a záleží na nich. No. Dneska vlastně prohrál se a říkal, že vlastně na ten Tábor jsme měli v každém zápase. Co bylo ale to, že ten Tábor dokázal ty tři utkání přece jenom zvládnout? Jak říkám, nájezdy byly loterie, ta série samozřejmě, oni mají samozřejmě víc zkušeností s tím playoff, takže mají tam i zkušenější hráče, ale paradoxně to nerozhodli. Jakoby, jo. Dá se říct, že na obou stranách, jak třeba my Sandy nebo ty zkušenější, na kterých to má stát, tak jsme přispívali bodově. U nich to byl samozřejmě Matuší, který hrál výborně. A dva zápasy mi přišly takový, že to playoff ani nebylo, ty první dva zápasy. A bylo to takový oťukávání, až ta třetí, to bylo trošku jako bitva. Říkám, dneska Tábor byl zase takový, jak mi přišel zakřiklej a nedali jsme prostě góly, no. Takže to bylo jediné, co na tom hledat jako negativní. No. Ve druhé třetině tam byly dvě sporné situace, u kterých jsme se dožadovali gólů. Jak jste to viděl ze svého pohledu? Já jsem to viděl tak, co se pouštělo, co jsem viděl na té kostce, já nevím, někdo říkal, že to narazilo do zadní konstrukce, ale já jsem tam zrovna byl v tom rankovišti a mně se zdálo teda, že to vylítlo do vzduchu a spadlo to prostě přede mě a já, jak jsem ležel na zemi, tak už jsem neměl šanci to nějak dorazit. A takže si myslím, že to asi gól nebyl. No, tu druhou spornou nevím. Ho dorážel do brankoviště. Tam jsem dorážel já, to vůbec za čáru neprošlo. Tam jsme samozřejmě zkoušeli zvedat ruce, ale tam Klestě vlastně se lehl přes brankoviště a já jsem mu to jenom narazil si do ruky a zůstalo to pod ním. Takže myslím si, že ani jedna z těch sporných situací gól nebyl a těch šancí na to, že jsme dali gól a jsme tam měli dost. No, takže to si myslím, že dneska rozhodlo, ale hledat jako nějaký hlavní bod, jako že by, co, který rozhodl úplně tu sérii, těžko. No. Jako teď Aleš to zhodnotil, asi s tím souhlasím, což první zápas byly nájezdy, to byl první bod, který rozhodl. Druhý bod byl náš nástup po výhře 8-1, kdy samozřejmě jsme to v hlavách měli, ale chtěli jsme na to rychle zapomenout a Tábor na nás vlítl a rozhodl to v první třetině. A třetí bod je dnešní neproměňování šancí. No. Ale říkám, pro nás je to obrovská zkušenost a já jsem pyšný na tenhle tým a hrdý a strašně se těším na příští sezónu a ten tým by měl z 95% zůstat pohromadě a hrozně se na to těším a myslím si, že máme na prostě jsme si zkusili, že na ten Kolín a Tábor na tu špičku máme.
letošní sezóna byla taky hodně bojem o fanoušky. Jak moc vás jako kluky v kabině těšilo to, že vlastně na oba dva zápasy přišlo přes 1000 lidí, dneska dokonce přes 1100? Samozřejmě to jádro tady je, který chodí pořád, a samozřejmě my chápeme, že ta nějaká nechuť jakoby z toho vedení toho hokeje tady z předešlých let jako byla. A ty fanoušci začali na 400, 500, 600, ono se to zvedalo a to pro nás byl impuls, až to došlo do play-off. Samozřejmě, kdy už jindy ty lidi měli přijít, když série s Táborem vyrovnaná 1-1. A trošku jsme tajně doufali, že bude ještě víc lidí, ale samozřejmě nemůžeme zase chtít hned první sezonu všechno. A doufám, že tou bojovností, že to viděli, a tím, že jsou zapojení mladí brodský kluci, tak nebrání tomu, aby chodilo na ten hokej, na tu druhou ligu přes 2000, tak jak chodilo na nás, když jsme tady hráli my druhou ligu. No. Bohužel to nevyšlo, dneska se prohrálo. Jak budeš s postupem času hodnotit tu sérii? Jo, určitě pozitivně, jako prohra bolí a to zklamání je velký. Jo. Tam by se podíval do šatny, tak to slzy ve očích byly a jenom u pár hráčů, ale celý mančaft. Prostě, když cítí, že můžeš jít dál a máš tu formu, hraješ dobře a jsi i v nějakých fázích lepší než ten soupeř, tak to pak bolí, jo, ale musíme to brát pozitivně, Tábor výborný manšaft a hráli dobře, ale myslím si, že my jsme mu byli více konkurenceschopný tým a že asi, nechci říkat zase sebevědomě, že na těžšího narazy, ale uvidíme, co pak zhodnotí oni, ale já z toho mám dobrý pocit i z celé té série a rozhodovali ty maličkosti a ten mladý manšaft, který tady máme, Tak se v těch situacích musí naučit hrát a to tyhle ty zápasy přesně naplňují a pro ty kluky je to jedině plus, protože v těchto situacích, když se budou ocitávat častěji, tak to pro ně bude lepší a lepší a ty kluci výkonnostně porostou, jo. Takže já bych z toho velkou hlavu nedělal a spíš naopak bych v tom hledal jenom to pozitivum a spíš je víc věcí, od kterých se tady můžeme odrazit a stavit na nich do budoucna, to je strašně pozitivní. Ty jsi byl tady v té sérii pro táborský fanoušky takovým černým koněm, vnímáš to třeba na ledě? Já se přiznám, že jsem to vnímal asi nejvíc ten předešlý zápas v tom Táboře. Jo, no, když před 10 lety, když jsem tohleto zažíval z hlavu, tak jsem byl ještě takový mladý teenager, který ho to spíš hecovalo, ale teď mě to i trošku rozhodilo, protože už přece jenom mám rodinu, myslím jinak a trošku to na mě dolehlo a ten tlak a všechno, že vlastně se to soustředí na Indál a pro mě nebylo moc jednoduchý a v některých situacích jsem to i neustál, ale to jsou ty emoce, ty k tomu playoff asi patří a všechno, i ty lidi a tohle, bohužel, je to tak, jak to je a patří to k tomu hokej a já se na to musím být připravený a nevnímat to. Herb Brooks řekl, že velké okamžiky se rodí z příležitosti. Myslíš si, že by právě jakoby velkou příležitostí nebo velký okamžikem mohla být třeba příští sezóna? Jo, já si myslím, že jo, protože to bylo vlastně takový naše trošku moto před tím playoff, jo, protože my jsme tady byli taky takový malý hokejový zázrak, když jsme se tady sešli v září, nebo v srpnu a šli jsme do něčeho a neviděli jsme do čeho a stavilo se to i na poslední chvíli, tak pro nás to takový malý hokejový zázrak byl celá ta sezóna a ne úplně s vítězným koncem, ale myslím si, že s dobrým koncem, takže to moto Herba Brookse asi zůstane a celý ta šatna se toho držela a ty mota a bylo to pro nás taková ta spruha, že v tom hokeji, protože vlastně hokej zázrak je podle skutečné události a taková ta správná motivace a celý tým těma hláškama a tím vším z toho filmu to bral i jako kdyby jsme byli v Ozovce v Lake Placid a šli jsme si za vítězstvím, jo, a to, že se to nepovedlo, to už je takový hokej, ale jak si říkal, do další sezony je to, myslím si, dobře rozjetý.